Co to tady děláš? Milej Hondo, hledám nějaký lepší uplatnění, abych si mohl vydělat nějaký lepší kačky. Tady najdeš leda houby. To už jsem taky zkoušel a našel jsem jen houbeles. Tak přestaň hledat a zkus Talentlink. Talentlink? Talentlink, onlineový propojení. Zadáš tam svůj profil a oni si tě už najdou sami. Který oni? No ty, co hledaj ty, co hledaj uplatnění. Lepší. Hepší. Ale ne hepší, lepší. A to naše... Anči. Tančí? Ale ne, Ančí, Anka naše mladá, ta to ještě studíruje. No proto je to taky dobrý, hledaj tam i studenty na brigády, stáže, absolventský programy a praxe. Takže by to měla v kapce. Talentlink říkáš? Jo, Talentlink a budete na té správný lajně. Tak to zní vážně fajně. S Talentlinkem máte šance vydělat si větší rance.